Vážené dámy a pánové, pojďme se nyní podívat na základy účtování kurzových rozdílů u pohledávek a závazků. Vidíme z předpokladu, že účetnictví je vedeno v české měně, to znamená, že pohledávky a závazky znějící na cizí měnu se v okamžiku vzniku zaúčtují v měně české, to znamená, musíme je překurzovat buď pevným kurzem, anebo aktuálním kurzem České národní banky. To znamená, pokud máme tyto pohledávky a závazky znějící na cizí měnu překurzovány na českou měnu v historickém ocenění a dochází v budoucnosti k jejich úhradě, může dojít k vzniku kurzového rozdílu. K tomuto kurzovému rozdílu dochází zejména tehdy, pokud v okamžiku úhrady nastává použití jiného pevného kurzu, než který byl použit při vzniku, anebo dochází při úhradě k použití aktuálního kurzu České národní banky, který je jiný, než byl při vzniku. Tento kurzový rozdíl se účtuje výsledkovým způsobem, to znamená kurzová ztráta na vrub páté třídy, kurzový zisk ve prospěch účtových výnosů šesté účtové třídy. A nesmíme zapomenout na skutečnost, že pokud by k úhradě těchto cizoměnových pohledávek a závazků nedošlo v témže účetním období, kdy bylo účtováno o jejich vzniku, nýbrž k jejich úhradě by docházelo až v příštím účetním období, je nutné tyto cizoměnové pohledávky a závazky překurzovat na konci účetního období, to znamená k rozvahovému dni, kurzem České národní banky v případě kalendářního roku, 31. prosinci a o tuto diferenci, o tento kurzový rozdíl, zvýšíme anebo snížíme hodnotu pohledávky či závazku. V případě realizovaného kurzového rozdílu při úhradě v příštím účetním období nesmíme samozřejmě ovšem zapomenout, že právě tato pohledávka nebo závazek byl překurzován, přeceněn v zásadě k poslednímu dni předcházejícího účetního období. Pojďme se podívat, jak kurzové rozdíly vedeme v Manistři. Pro příklad si zadám fakturu přijatou, kterou budeme mít vedenou v cizí měně v eurech. Takže v horní nabídce zapnu cizí měny, vyberu měnu euro a zadám si, že fakturu přijatou mám vedenou pod kurzem 25 vystavenou. A to konkrétně v hodnotě 1000 euro, tedy 25 000 korun na pozadí. Fakturu přijatou mám takto zaevidovanou, zaúčtovanou v účetnictví a pojďme si ji nyní uhradit pod jiným kurzem, kde nám bude vznikat kurzový rozdíl. Pro ukázku vytvořím úhradu pomocí bankovního účtu, tedy zadám nový výdej. Vyberu si, že účtujeme na eurovém účtě, eurovém výpise a klasicky přes variabilní symbol 3 tečky provedeme úhradu dané konkrétní faktury. Zde ještě nezapomenout, že pokud máme bankovní účet vedený v té cizí měně, v eurech, tak musíme mít nastavený správný kurz při té úhradě. Pro příklad zase využiji kurz 26 korun při úhradě a zadáme úhradu faktury. Faktura bude tedy hrazená 1000 euro v plné částce a už zde při úhradě na první pohled vidíme, že ve faktuře byl použitý kurz 25, tedy 25 000 korun. Nyní při úhradě máme kurz 26 a tedy 26 000 korun. A vzniká nám 1000 korun rozdíl. Na tento rozdíl Money automaticky vytvoří dle povahy kurzový zisk nebo kurzovou ztrátu a daný doklad vygeneruje do interních dokladů. Tedy pojďme provést úhradu faktury klasickým způsobem a při uložení automaticky Money vygeneruje daný interní doklad. Určí povahu, tady nám automaticky říká, že nyní vzniká kurzová ztráta. Vyplníme vhodnou předkontaci, tedy v tuto chvíli účet 563 oproti 321 a interní doklad uložíme do účetnictví. A tím máme provedenou kurzovou úhradu, kurzový rozdíl a úhradu samotné faktury. Ve druhém příkladu si pojďme ukázat přecenění ke konci účetního období. Pro příklad si zadám fakturu vystavenou. Ve faktuře vystavené opět zaevidujeme, že daný doklad máme v cizí měně, v měně euro. A v eurech konkrétně fakturu pod kurzem 25 korun. Opět hodnota faktury bude 1000 korun. Teda 1000 korun, 1000 euro, jde přepočtově 25 000 korun.
Nyní přecenění k konci účetního období provedeme přes záložku účetnictví závěrkové operace a zde máme funkci přecenění pohledávek a závazků. V dané funkci se nám automaticky načtou doklady v cizích měnách, které ke konci roku nemáme uhrazené, které mají nějaký zůstatek, zbývá uhradit. Jenom pozor, máme zde doklady dělené po jednotlivých záložkách, vystavené faktury, pohledávky, přijaté faktury a záložky ve spodní části jednotlivých účetních let. Vybereme konkrétní doklad, který chceme přecenit. V našem případě to bude ten doklad poslední. Tlačítkem OK potvrdím a spustí se mi funkce přecenění. Tlačítkem přecenit spustíme generování jednotlivých dní a samozřejmě musíme navolit správný datum, to znamená 31.12.2023. A tlačítkem přecenit generování spustíme. Automaticky, podobně jako při klasické úhradě, se nám dle povahy vygeneruje kurzová ztráta nebo kurzový zisk. V tomto příkladě vidíme kurzový zisk. A opět vybereme vhodnou předkontaci, jakou budeme účtovat. Tedy kurzový zisk faktury vydané na straně dalové 663. A interní doklad můžeme OK uložit. A přecenění daného dokladu máme v tu chvíli zpracované. V následujícím účetním období klasickým způsobem budeme fakturu uhrazovat, jak známe, a money bude generovat kurzový rozdíl, kde budeme samozřejmě započtené i tady to přecenění ke konci roku.